Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 8. Betonový základ pro elektrický stožár se skládá ze dvou pravidelných čtyřbokých hranolů, pravidelného čtyřbokého jehlanu a pravidelného čtyřbokého komolého jehlanu. Vypočtěte jeho hmotnost, je-li hustota betonu ρ 2,2 kg na decimetr krychlový. Rozměry na obrázku jsou v centimetrech. Označíme si hustotu ρ 2,2 kg na decimetr krychlový, hledanou hmotnost m, a abychom mohli tuto hmotnost vypočítat, musíme nejdříve stanovit objem tělesa V. Betonový základ máme nakreslený zde na obrázku i se svými rozměry. Zde je jeho nárys a zde je jeho půdorys. Nejdříve si převedeme jeho rozměry v centimetrech na decimetry, a to proto, že hustotu máme zadanou v kilogramech na decimetr krychlový. Tedy platí 200 cm je 20 decimetrů, 440 cm 44 decimetrů, 15 cm je 1,5 decimetru, 100 cm je 10 decimetrů, 75 cm je 7,5 decimetru, 50 cm je 5 decimetrů. Celé zadané těleso si rozdělíme na jednodušší tělesa podle zadání. V1 je pravidelný čtyřboký jehlan, V2 pravidelný čtyřboký hranol, V3 pravidelný čtyřboký komolý jehlan a V4 pravidelný čtyřboký hranol. A nyní již můžeme vypočítat celkový objem a celkový objem se bude skládat z jednotlivých dílčích objemů, tedy V1 plus V2 plus V3 plus V4. Objem jehlanu se vypočítá podle vzorce 1/3 krát obsah jeho podstavy krát jeho výška. Dosadíme 1/3 krát obsah podstavy. Podstavou je tento čtverec o straně 20 decimetrů krát 20 na druhou krát výška je 1,5 decimetrů. Celkem 200 decimetrů krychlových. Objem hranolu V2 se vypočítá podle vzorce S2 krát V2. S2 je opět tento čtverec o straně délky 20 decimetrů, jeho obsah je tedy 20 na druhou krát výška je 10 decimetrů. Celkem 4000 decimetrů krychlových. Těleso V3 je komolý jehlan, jeho objem vypočítáme podle tohoto vzorce, kde V3 je výška komolého jehlanu a S1 a S2 jsou obsahy podstav S1, S2. Dosadíme do vzorce 1/3 krát výška je 7,5 decimetru krát obsah jedné podstavy. To je tento čtverec o straně 44 decimetrů, tedy 44 na druhou, plus odmocnina obsah první podstavy krát obsah druhé podstavy, to je tento čtverec o straně 20 decimetrů, tedy 20 na druhou, plus obsah druhé podstavy 20 na druhou, celkem 8040 decimetrů krychlových. Poslední těleso je hranol a jeho objem se vypočítá podle vzorce S4 krát V4, kde S4 je obsah jeho podstavy krát výška. Jeho podstava je tento čtverec o straně 44 decimetrů, tedy 44 na druhou krát jeho výška je 5 decimetrů, celkem 9680 decimetrů krychlových.
Celkový objem se potom rovná součtu jednotlivých objemů V1, V2, V3, V4. Dosadíme z vypočítaných údajů V1 200 decimetrů krychlových, V2 4000 decimetrů krychlových, V3 8040 decimetrů krychlových a V4 máme zde 9680 decimetrů krychlových. Celkem 21 920 decimetrů krychlových. A nyní již můžeme vypočítat hledanou hmotnost tělesa podle vzorce M se rovná V krát ρ, kde V je objem tělesa a ρ je jeho hustota. V jsme vypočítali a je 21 920 decimetrů krychlových a ρ je 2,2 kg na decimetr krychlový. Celkem 48 224 kg, což je 48,224 tisícin tuny. Hmotnost betonového základu je 48,224 tisícin tuny.